Dobrý den, vítejte u sledování druhého soutěžního kola Kooperativa NBL Shootoutu. V našem studiu Kooperativa NBL vás vítáme společně s Michalem Ježdíkem, naším tradičním expertem. Michale, ahoj. Ahoj Tomáši, dobré odpoledne všem příznivcům nejenom basketbalu, ale také skvělých střelců. Michal Ježdík je kromě toho, že je naším tradičním basketbalovým expertem, také PSV této soutěže. Já, když jsem si četl pravidla, tak jsem se bál, že bude následovat ještě čtvrté písmenko B a mladší ročníky si na Google najdou, co to byla pomocná stráž VB, ale zůstáváme u toho PSV a to je předseda soutěžního výboru Kooperativa NBL Shootoutu. Tome, je to úžasná role, to B vypadlo pravděpodobně z toho dokumentu, ale já si myslím, že to není o rolích jednoho člověka, že to je o práci týmu, který se snažil vytvořit produkt, který zároveň respektuje pravidla vlády České republiky, ale zároveň dává sportovcům příležitost v této nejisté době se vrátit na své oblíbené, řekněme, basketbalové hřiště pro nás, pro basketbalisty a dělat činnosti, které nám jsou nejbližší. My tady vidíme všech 6 hal, ve kterých je připraveno 8 střelců předvést nám své výkony v rámci druhého kola Kooperativa NBL Shootoutu a my se můžeme na úvod podívat na to, co nás dnes v rámci vysílání studia Basketbal vlastně čeká. Na úvod si zrekapitulujeme pravidla tohoto zcela nového projektu, se kterým český basketbal přišel a český basketbal díky tomu ukazuje, že je schopen pružně reagovat i v této nepříznivé době. A proto si, protože vysíláme teprve po druhé, připomeneme pravidla. Ohlédneme se za prvním kolem, které se střílelo v sobotu a uvidíme samozřejmě živě vrchol dnešního programu druhé kolo Kooperativa NBL Shootoutu a pokusíme se přinést také aktuálně živě rozhovor s vítězem dnešního střílení. Trestný hodu za 3 body a z poloviny hřiště. To je tedy náš dnešní program a začínáme bleskově průletem pravidel, protože pravidla jsou samozřejmě velmi důležitá. Jde totiž o hodně, jde o prestiž, jde také o peníze a sázkařům Tip Sportu jde také o jejich vložené peníze. Čili na pravidla musíme dbát. 8 hracích dnů, 6 v základní části, 2 v play-off. Druhý den základní části sledujeme právě dnes. 7. hrací den v pořadí budeme sledovat play-off týmu, 8. hrací den play-off jednotlivců a každé družstvo, které se účastní této soutěže, nominuje 6 libovolných hráčů ze soupisky Kooperativa Národní basketbalové ligy a těchto 6 hráčů se představuje v těch 6 hracích dnech základní části. Co se týče bodové bonifikace jednotlivých střeleckých pokusů, z čáry trestného hodu anebo z oblasti za 2 body se střílí 30 vteřin, jeden koš je jeden bod. Z tříbodového prostoru se střílí minutu a jeden koš znamená 3 body. No a z půlky se střílí bez časového limitu, 5 pokusů, jeden trefený koš znamená 5 bodů. A o co se vlastně v Kooperativa NBL Shootoutu hraje? V klubové soutěži se jedná o pro první místo o jeden automobil Hyundai nad rámec stanoveného počtu klubů navíc pro sezonu 2020-2021. Tým, který bude na druhém místě, obdrží inzerci v Mladé frontě dnes v hodnotě 30 000 korun nad rámec klubového limitu a za třetí místo je inzerce v MF dnes v hodnotě 15 000 nad rámec klubového limitu. V individuální soutěži pak vítěz získává 30 000 korun, druhý 20 a třetí 10 000 korun. To jsou tedy stručně ta klíčová pravidla Kooperativa NBL Shootoutu. Michale, my máme za sebou to první kolo, tu sobotní střelbu, ten otvírák téhle bonusové sezóny Kooperativa NBL. Co nám ukázalo? Byl jsem nadšený. Upřímně jsem byl nadšený, protože já jsem primárně preferoval po té sportovní stránce, aby se střílela všechny ty pozice najednou. Ale kluci hlavně z marketingu mě přesvědčili, že to střídání hal je právě ten náboj, který nám dává možnost se opět vrátit do té stejné haly, připočítávat, přemýšlet o tom, kolik ještě hráč má dát a bylo to velmi správné rozhodnutí. To je první věc. Druhou věc, kterou bych chtěl ještě dodat, že ty pravidla jsou natolik jasná, i proto, že začínají vždycky přihrávkou v těch prvních dvou střeleckých soutěžích spod koše, tím pádem
se eliminuje nějaké dřívější opuštění střílející ruky. Třetí věc, která mě na tom velmi zaujala, ten entuziasmus hráčů, který tam je. A to se mi na tom líbí, protože já jsem přesvědčen o tom, že ta střelba jako individuální činnost je opravdu velmi důležitou, kterou bychom měli znova vrátit do tréninkového procesu. Takže já to neberu jenom jako nějaký produkt v oblasti covidu, kdy jsme v takové nelehké situaci, ale že nás to může vrátit do hlubšího tréninkového procesu a ještě více zaměřit na to nejdůležitější, co v basketbalu je, a to jsou střelecké dovednosti. Protože ať chceme nebo ne, prostě se to hraje na body. No přesně tak, Tome, hele, kdo dá víc bodů, tak vyhrává. Přesně tak. Myslím si, že první kolo kooperativa NBL Shootoutu ukázalo v sobotu jednoznačně, že klíčovým aspektem může být střelba za 3 body. A právě díky úspěchu v téhle střelbě se z možná z nečekaného, ale zaslouženého a hlavně jednoznačného vítězství radoval ostravský mladík Štěpán Svoboda. 19-letý křídelník NH Ostrava měl být outsiderem, ale během půl minuty trefil 8 ze 13 střel z čáry trestného hodu, pak exceloval a během 60 sekund z čáry trestného hodu trefil z čáry tříbodového hodu, trefil 17 pokusů a přidal i jednu trefu z 5 pokusů z půlky, což mu přineslo celkových 64 bodů a Štěpán Svoboda tak dokázal ovládnout to konečné hodnocení tabulky prvního kola kooperativa NBL Shootoutu, a to s velkým bodovým náskokem před druhým Janem Křivánkem. Když se podíváme na tu grafiku, vidíme, že Svoboda získal 64 bodů, Křivánek 54 a o třetím místě pro Martina Koláře při shodném bodovém zisku 52 bodů s Martinem Hniátkem rozhodlo, že měl více trefených trojek. Co si říkal ty výkonu Štěpána Svobody? No, mně se to hrozně líbilo. Mě na něm zaujala jedna velmi důležitá věc, která v této soutěži postupem času se bude ještě více komentovat, a to je technika střelby. Štěpán po chycení míče, který chytá někde v oblasti brady, tak mu i hned míč putuje směrem vzhůru, to znamená směrem ke koši. Nestrácí čas tím špatným pohybem míče k pasu a ještě zpátky. A to bylo klíčové pro celkový počet střel, který Štěpán měl, takže já jsem nadšený. Štěpána jsme se samozřejmě ptali na jeho dojmy z prvního kola a také z jeho vítězství. Ahoj, k soutěži bych řekl, že se vlastně jedná o unikátní formát, který se ve světě poprvé takhle někde představil. Myslím si, že pro všechny fanoušky a lidi, co se v Česku basket zajímají, takže je to super věc. A že určitě s tím jsou všichni spokojení. A co se týče mého vítězství, tak mě vlastně nikdo nevěřil, byl jsem nejmenší favorit, což byla moje největší motivace, jak už jsem jednou říkal. A jsem rád, že jsem všem jako ukázal, že mám na to, abych to vyhrál. A doufám, že jsem si udělal dobrý náskok před ostatníma. To byl tedy Štěpán Svoboda a jeho slova po vítězství v prvním kole, a právě výsledky z prvního kola určily pořadí střelců do kola druhého, kde se startuje podle aktuálního průběžného týmového rankingu. Pojďme se tady podívat, tak říkajíc, na startovní listinu. Nevěřil bych, že tohle slovo někdy použiju v souvislosti s basketbalem, ale myslím si, že v téhle soutěži to platí. Začne Kamil Švrdlík z BK JIP Pardubice. Po něm bude střílet Michal Šotnar ze Slunety Ústí nad Labem, pak Ondřej Peterka, Kingspan Hradec Králové, Šimon Ježek, BK Armex Děčín, Luděk Jurečka, BK Opava, Adam Číš, BC Geosan Kolín, Ondřej Sehnal, USK Praha a Martin Nábělek, spoluhráč Štěpána Svobody z NH Ostrava. Zajímavý je taky dobročinný rozměr celé té soutěže. Ve chvíli, kdy my se díváme do všech šesti hal, kde se už za malou chvíli bude střílet, můžeme to probrat ze všech úhlů pohledu. Teď sice na spodní hale uprostřed nevidíme nic, ale já mohu prozradit, že nejpoctivěji se připravoval Ondřej Sehnal, rozehrávač USK, který střílel už dobrou hodinu a půl před začátkem soutěže, a ostatní se připravují ještě v tuhle chvíli. Já bych doplnil, Tome, ještě jednu velmi důležitou věc, a to je to, že ačkoliv se jedná o individuální rozměr této soutěže, tak je velmi důležitá spolupráce v prvních dvou částech té střelby, a to je součinnost přihrávajícího s tím střílejícím. To znamená, ačkoliv se jedná o individualitu, tak stejně je tady ten týmový prvek, a to jsem já
osobně velmi rád. To znamená, že jsme zachovali tu týmovost i v takto ryze individuální činnosti. Ve smyslu toho, že je strašně důležité, kam ten střelec dostane přihrávku, kam dostane míč. Jak rychle, Tome. A jak rychle, taky. Už jsem to nakousil, máme tady také charitativní rozměr tohoto projektu, protože jednotliví hráči si typují svůj bodový zisk a v případě, že se svému typu přiblíží nejvíce, tak dostanou od České basketbalové federace v základních kolech 10 000 korun a v kolech finálových 20 000 korun a tuto částku pak klub může použít ve svém okolí na jakýkoliv charitativní projekt, který bojuje s pandemií koronaviru. Tady vidíte typy jednotlivých hráčů pro dnešní kolo. Nejvíce si věří Adam Číš, který typoval 69 bodů. Ty typy se, bych řekl, výrazně zvýšily v porovnání s prvním kolem. Přesně. Hráči si tentokrát věří podstatně víc než v sobotu. Je tady velký rozptyl. 33-69, to je více než dvakrát tolik. Šimon Ježek se podle mě zbytečně podceňuje. Jeho ruka z mých zkušeností a z utkání, které jsem komentoval, je na velmi solidní úrovni. Samozřejmě tam může být nějaký, řekněme, deficit tréninkový. Nicméně mě zaujalo i to nejvyšší číslo 69 od Adama Číže, ale jeho, řekl bych, sebevědomí je standardně na velmi solidní úrovni a to sebevědomí je velmi důležité nejenom v těžkých utkáních, ale i v takové střelecké soutěži. Zahájení dnešní střelby na koš se v tuhle chvíli blíží a my si představme favority. A pomohou nám tomu třeba také kurzy sázkové kanceláře Tipsport, která vypisuje kurzy na kooperativa NBL Shootout. My tady vidíme pořadí hráčů podle toho, jak budou střílet a z toho je jednoznačně patrné, že největším favoritem je opavský, můžeme už říci veterán, ono to letí, ale veterán, Luděk Jurečka, který má kurz na vítězství ve druhém kole 2,25 setin, což je vyjádřeno lidsky pozice ohromného favorita. Naprosto souhlasím, samozřejmě ta čísla se nedají přelhat, nicméně nepodceňoval bych ani ostatní hráče, kteří jsou dneska na startovní listině, v uvozovkách samozřejmě startovní listině, a to je jak Michal Šotnar, tak Ondra Peterka, pozor, Adam Číš, Ondra Sehnal i Martin Nábělek jsou také velmi dobrými střelci a Kamil Švrdlík, ačkoliv hraje v podkošovém prostoru, tak velmi rád a i úspěšně zakončuje stříbrové čáry také. Takže já si myslím, že tato skupina je velmi vyrovnaná, ale tak, jak to v individuálních soutěžích bývá, bude rozhodovat momentální forma a tu těžko odhadujeme v současné době. Ale pojďme se podívat na Luďka Jurečku ještě předtím, než se začne střílet, protože Jurečka skutečně je favoritem, co se týče statistik dlouhodobé části kooperativa NBL v letošní sezóně, tak se mu dařilo z čáry trestného hodu nejvíce ze všech 8 hráčů, kteří jsou nominovaní do dnešního druhého kola v sezóně. Jurečka střílí trestné hody s víc než 85% úspěšností s bilancí 34-29 a té kategorii trestných hodů mu patří 12. místo. Ale tady právě přichází jeden z klíčových otazníků a odpověď si necháme až na průběh toho prvního střeleckého bloku, jestli je vlastně lepší střílet trestný hod anebo klasický jump za 2 body. Uvidíme za malou chvilku. Střelba druhého kolo kooperativa NBL Shootoutu právě začíná. Příjemnou zábavu bez nečekaných zvratů vám přeje kooperativa. Pojišťovna pro život, jaký je. Míříme do Pardubic, do haly na Dukle, kde bude střílet jako první Kamil Švrdlík, opora místního pardubického JIPu. Podívejte se na jeho statistiky. Letos za 2 body střelba 59,1% úspěšnosti a trestné hody 73,5% v letošní sezóně. Tak uvidíme, jak se mu bude dařit. Kamil Švrdlík je prvním střelcem dnešního hracího dne. Míříme do haly na Dukle v Pardubicích a sledujeme pardubickou devítku. V minulosti často hráč minimálně širší nominace české reprezentace. Zahrál si na mistrovství Evropy 2013 a my už čekáme na to, až Kamil Švrdlík začne střílet a také nás bude zajímat, jakým způsobem se postaví těm prvním 30 vteřinám. Střílí z čáry trestného hodu bez odrazu.
Druhá trefená, šestka, třetí. Nádhera, čtyři. Pět. Posledních 10 sekund pro Kamila Švrdlíka. Tak teď si ji vyrazil. Ano, ano, ale ten další míč tam spadl a tenhle poslední také. A sledujme tu statistiku a sledujte také červené okno v pravém dolním rohu obrazovky. Jakmile tohle okno zezelená, je to znak toho, že zapisovatel v Pardubicích finálně potvrdil a zkontroloval ten statistický výsledek, který vy vidíte teď na svých obrazovkách a teď to máme potvrzeno. Takže Kamil Švrdlík trefil 10 střel za 2 body, no a ukázal, že i ta velmi rychlá střelba jakoby trestný hodů může být receptem na úspěch. Technologie střelby je velmi zajímavá, to znamená postoj bez výskoku, nicméně velmi rychlá střela od hlavy, rychlý odhod míče, rychlé zpracování míče. Nás za malou chvilku čeká další střelec. Svůj život mám rád. Moc mě baví chvíle s mými nejbližšími. Rád si hraju. A rád mám věci pod kontrolou. Na všech mých cestách za prací i za dobrodružstvím. Proto řídím bezpečný a prostorný Hyundai i30. Hyundai i30 kombi nyní již od 319 990 korun s prémií 40 000 korun a dalšími benefity. Užívejte si dobu benefitovou. Hyundai. Kráčíme stále vpřed. Kamil Švrdlík vyrovnal nejlepší střelecký výkon za 2 body ze sobotního prvního kola a teď už míříme za Michalem Šotnarem, rozehrávač ústecké Slunety. Je v pořadí trestných hodů v kooperativa NBL 79. se střelbou úspěšnosti 68% a za 2 body 47%. Nejvíce se mu letos dařilo proti Ostravě, kde trefil 5 z 10 dvojkových pokusů. Takže poprvé ústecká Sluneta a v ní místní rozehrávač Michal Šotnar. Tady vidíme svítivě žlutý dres s číslem 6. I přes tu masku Zora Mstitele bych řekl, že Šotnarovi bude nahrávat Dalibor Fight. A Šotnar jde na to. Také on volí tu techniku střelby z trestného hodu, nikoli jumpu za 2 body. A podívejte se, jak to tam sype Michal Šotnar. A stejně jako Kamil Švrdlík, ten míč mu i hned po chycení míče putuje vzhůru pro zakončení, to znamená, nestrácí tam právě tím mikropohybem od brady k pasu a vzhůru. Tam se dají získat velké ztrátové časy. Jakoby se ani neodlepil od země ani jednou. Ten poslední pokus, myslím, že vůbec nedoletěl ke koši. Ano, přesně tak to máš. Byl to takový airball, to z čáry trestného hodu často nevídáme, ale tady to byla opravdu jemná, řekl bych až hodinářská práce, špiček nohou a konečků prstů. Dovedu si představit, že takhle se nějak dělají v Schaffhausenu špičkové hodinky. No, otázka je, jestli se tam dělají i teď. To nevím, jestli manufaktura je otevřena. No, to byl tedy Michal Šotnar. Na jeho statistický výkon si počkáme, až to všechno zkonzultujeme s časoměřiči a zapisovateli výsledků v Ústí nad Labem a za malou chvíli se budeme věnovat dalšímu střelci. Generálním partnerem Národní basketbalové ligy je Kooperativa. Hlavními partnery jsou Hyundai, Molten a Nilfisk. A tím bude Ondřej Peterka, jeden z nejzkušenějších hráčů královských sokolů Kingspan. Je to tedy borec, který patří mezi opory svého celku a Ondřej Peterka, který basketbalově vyrostl v Pardubicích, teď ovšem hraje za svůj klub z Hradce Králové. Trestné hody 57. nejlepší v lize, víc než 73% úspěšnost a dvojkové pokusy v lize s víc než 63% úspěšností. Ondřej Peterka je také připraven v ústecké hale Sluneta, protože Petru Sedmákovi se v prvním kole až tolik nedařilo v Pardubicích, tak když to zlehčíme, tak Hradec se pokusil najít jiný azyl a vyslal Ondřeje Peterku do Ústí nad Labem. Takže Ondřej Peterka, hradecká patnáctka, teď na úplně stejné čáře trestného hodu jako před malou chvílí Michal Šotnar a už odstartoval svých 30 vteřin. Zatím stále čeká na první trefenou šestku, teď se to podařilo. A jakoby Peterka nastartoval sérii, 3 za sebou, 4, 5, to je neuvěřitelné, 6, 7
Až teď to přerušil Peterka, ale teď je tady osmý trefený trestního 9. Jakoby ta desítka tam nechtěla spadnout, teď je tam! Tak to je vyrovnání nejlepšího výsledku dnes, ale i v sobotu. A zajímal by mě počet odstřílených trestných hodů. Tome, máme tam 16. Že to bylo jedno z největších čísel. Ta technika byla opět velmi rychlá. Zatím všichni tři střelci v podstatě střílejí trestné hody, i když ne s tou tolerancí toho času, který si dávají standardně při utkání na ty procesní věci. Postavím se dobře, stoupnu a pak vystřelím. A to bonusové číslo před malou chvílí zezelenalo, takže Peterkův výkon je potvrzen a my míříme za dalším střelcem. Zprávy z vašeho kraje i ze světa vám přináší zpravodajský server iDNES.cz. Šimon Ježek, BK Armex Děčín, druhý z válečníků. V sobotu střílel David Žikla, teď tedy Šimon Ježek. Trestné hody má 70. nejlepší v celé lize. Statistiku střelby za dva body vidíte v grafice. 58%. Míříme do Děčína. Tady je děčínská 24. Muž, který se před startem dnešní soutěže v rámci vlastních typů vlastně podcenil ze všech nejvíc. Doufejme, já bych u něj třeba dal, že čím větší rozdíl v těch daných koších na konci bude, tak tím více na charitu by se mohlo dát. Proč ne? Šimon Ježek je tady. Nejvíc letos zaznamenal 16 bodů v zápase 5. února proti Opavě. Zatím čeká na první trefenou šestku. Ne, už tam byla Tome jedna, myslím, ano. Že to byla jedna z těch A teď to tam Ježek sype. Michale, nepletuli se, tak je to první levák? Ano, je to první levák dnešního dne. Technika úplně stejná, to znamená vybrané jedné místo na středu čáry trestného hodu a opět velmi rychlá střela. No ale ta série je znovu neskutečná, podívejte se na to. 10. Těžko říct, že poslední by se počítala, ale je to po třetí dnes 10 nastřílených bodů, to znamená 10 bodů do naší tabulky. Další skvělý počin jednoho ze střelců Kooperativa NBL, v Kooperativa NBL shootoutu. Teď tam došlo k redukci a vidíte, teď tam přiskočila při ověření se zapisovatelem ta jedna šestka, na kterou si ty, Michale, upozorňoval. A Šimon Ježek jde do čela a je zatím nejlepší ze všech obou prvních kol, sobotního i dnešního. My míříme dál. Zamyslete výš. V basketbalu i v životě. Kooperativa. Generální partner Národní basketbalové ligy. Favorit favoritů dnešního kola. Podle mě určitě Luděk Jurečka. Nejstarší ze střelců. Ročník narození 1983. Což byl mimochodem podle mě vynikající ročník. A když se podíváme na jeho statistiky, trestné hody přes 85% za dva body ze hry. Tam už to tak slavné není. 59%. Uvidíme, jakou variantu zvolí Luděk Jurečka, reprezentující BK Opava, ale střílející v Ostravě. Tady je Luděk Jurečka. Čekáme na jeho výkon a také na to, jakou techniku střelby Jurečka zvolí. A všimně si, Tome, že zvolil stejnou barevnou konstelaci roušky, jako mám já. Ano, a vidíme, že střílí z čáry trestného hodu ještě neminul. Luděk Jurečka ještě neminul. Stále to platí. Tak teď první minutý trestný hod, nemáme z toho vůbec žádnou radost, ale je to opravdu událost, protože zatím je jen 1:06. Vynikající rychlost, to je neuvěřitelné. Moje predikce je, že ti vynikající střelci by měli dávat při vysoké úspěšnosti kolem 15 trestných hodů. A je jich 16 ze 17 pokusů. No tak to je, já nevím, světový rekord, no, to možná ne, ale ne, Tome, já rekord Kooperativa NBL shootoutu je jasně. Starší hráče, tu generaci Kamil Brabenec, Vlasta Havlík a po nich další generaci a myslím si, že 12 až 15 trestných hodů by bylo pro ně standardem, aniž bych nějak rád porovnával minulost a současnost a ještě dobu, ve které se vyskytujeme, která nás omezuje. Takže 16 trefených trestných hodů z 18 Luděk Jurečka jde jednoznačně na první místo. Přinášíme vám ještě pohodlnější cestu do světa sázek.
Celá registrace nyní jednoduše online. K tomu vám dáme 150 korun zdarma na první sázky a další bonusy. Tipsport, největší komunita sázkařů. Adam Číš z Geoslanu Kolín je dalším střelcem, kapitán kolínských basketbalistů s číslem 1. Jeho střelbu teď uvidíme. Patří mezi hráče, kteří střílí nejčastěji trestné hody. V sezóně zaznamenal už 93 pokusů, 62 proměnil. Ta úspěšnost není úplně extrémní, ale to absolutní číslo počtu pokusů zvyšuje ty statistiky neuvěřitelným způsobem. Jsme v Kolíně a jsme zvědavi na výsledek Adama Číže. Rozhovor s Adamem Čížem jsme nabídli i v nedávném vysílání studia basketbala Overtime, kdy se vyjadřoval k té situaci ohledně sestupu, postupu nebo setrvání soutěži. Adam Číž patří mezi přemýšlivé hráče, inteligentní lidi, se kterými je radost si povídat, ale samozřejmě teď je podstatné, jak to má v ruce. Tak první hráč, který se odráží. Ano, odráží. Tak to je to technika, kterou bych osobně zvolil i já. Zdá se mi, že to našlápnutí s mírným odstupem, kdy dává určitou stabilní energii. Ale na druhou stranu, Michale, ten dnešní vývoj ukazuje, že ten opačný postup je zatím, zdá se, tím úspěšnější. PSVB udělal velmi dobrý výběr a selekci hráčů. Adam Číš už je na 12 trefených. Nevím, jestli se ta poslední bude počítat, jestli se vešla do limitu 30 vteřin. Subjektivně bych řekl, že ne, ale od toho máme v hale rozhodčího, který tam právě jde a porovnává. Uvidíme, jestli to bude 12 nebo 11 úspěšných střel z oblasti čáry trestného hodu. Je to 12, ta dvojka zezelenala, takže je to ztráta dvou bodů. Adam Číš i tak v každém případě předvedl vynikající výkon. No a my můžeme pokračovat. Ondřej Sehnal s číslem 8, reprezentant pražského USK, bude reprezentovat Sovy v dnešním druhém kole kooperativa NBL Shootoutu. Navazuje na Jana Křivánka, který skončil druhý v prvním kole a proto Sehnal střílí jako druhý od konce. A tak už míříme na Folimanku, abychom se podívali na jeho výkon. A myslím si, že Folimanka určitě bude patřit mezi zajímavá místa, protože kterýkoliv ze soupeřů, který tam přijíždí, tvrdí, že koše na Folimance, to je legenda. Jsou tvrdé. Tvrdí, že nikdy jsou tvrdé. To tam nikomu nepadalo, jenom domácím. Sehnal střílí. Zatím nic. A jestli mě to neklame, tak je tam puštěná hudba, která by měla motivovat, ano. A možná i vytvářet atmosféru, že hala je plná, což v současné době samozřejmě díky omezením vlády České republiky nelze. V německé Bundeslize tisknou obličeje fanoušků z kartonu a umístňují na tribuny. My tribunu nevidíme, možná tam také jsou, ale v každém případě Sehnalo vypustili pořádně nahlas hudbu a my jsme sledovali jeho výkon. Ondřej Sehnal, uvidíme, jaký bude jeho počet nastřílených trestných hodů. V každém případě, jak už jsem zmínil, patřil v přípravě před dnešním druhým kolem mezi ty vůbec nejpoctivější a trénoval všechny tři střelecké varianty. Takže to byl Ondřej Sehnal a za malou chvíli Martin Nábělek, který uzavře tohle první kolo. Partnery kooperativa NBL jsou Tipsport, Lotus, iDnes Premium, Radiožurnál, TV.com a Peak. Martin Nábělek, Nové Huti Ostrava. Vidíte, že v letošní sezóně ve střelbě trestných hodů 22. nejlepší, to znamená druhé místo, co se týče statistik trestných hodů v lize hned
za Luďkem Jurečkou, když vezmeme to redukované pořadí dnešních osmi nominovaných basketbalistů, úspěšnost 81,8% a i ten počet pokusů je velmi dobrý, mnohem vyšší než u Jurečky. Tady je to 66 střílených a 54 proměněných trestních hodů. Statistiku střelby za dva body vidíte v grafice. Míříme do ostravské haly za Martinem Nábělkem. Jestli naváže na to překvapení, které přichystal fanouškům ligy v sobotu jeho spoluhráč Štěpán Svoboda. Klubová laťka je stanovená velmi vysoko pro něj, ale je to hráč, který může potvrdit to první místo Ostravy po prvním dnu. Martin Nábělek střílí. Luděk Jurečka podává, je to spolupráce slezských týmů v jedné hale. Podívejme se na Nábělka, také mu to pěkně padá do koše. V každém případě Nábělek může navázat na Svobodu a pomoci Ostravě v týmovém rankingu. Už jsme hovořili o těch týmových cenách i o individuálních cenách. Poslední trestní hod Martina Nábělka je v koši. Také to byla velmi dobrá povedená série. Podívejte se na ty taneční kreace Luďka Jurečky a Martina Nábělka. To je jako za času Zinedina Zidana a Ronalda a dalších v Realu Madrid. Tyhle taneční kreace tam patřily k oslavám jednotlivých gólů. My si počkáme na potvrzení výsledných statistik Martina Nábělka, ale taky dalších hráčů a můžeme v tuhle chvíli jednoznačně konstatovat, že máme za sebou první kapitolu dnešní střelby, to znamená střelbu za dva body. Chcete-li někdy z prostoru trestného hodu, ano. Někdy ne, ale prostě za dva body. Takže 8 borců, kteří jsou nominováni do dnešního druhého kola kooperativa NBL Shootoutu, má za sebou svoji střelbu za dva body, nebo z čáry trestného hodu a musíme zastavit u výkonu Luďka Jurečky, který zatím potvrzuje ty papírové předpoklady a je zatím jednoznačně nejúspěšnější ze všech, když minul jen jednu střelu během celých 30 sekund. Byla to vynikající série, o tom žádná, ty čísla nám to dokumentují, ale chtěl bych vyzvihnout celou tu sérii dnešní. Všichni stříleli velmi dobře, všichni až na jednoho, jestli se nepletu, Adama Číže, i tak mě oprav Tome, zvolili střelbu trestných hodů, to znamená, že stáli primárně a nepohybovali se těsně před chycením přihrávky, což mě osobně trošku překvapilo, ale není to nic proti ničemu. A zároveň to ukazuje, že ten výběr jednotlivých klubů byl velmi dobrý. Vybírají opravdu hráček, jejich střelecké dovednosti jsou na velmi solidní úrovni, což je vidět právě z té techniky střelby. Já doufám, nepletuli se, tak bychom teď už mohli mít připravenou elektronickou tušku právě s rozborem akce a střelby Luďka Jurečky. Aha. Tak se na to pojďme podívat ještě jednou a podrobněji, protože ten Jurečkův výkon 16 ze 17 trefených opravdu stojí za to. Tak já to teď pustím. A zastavím střelbu a ukážu na několik důležitých věcí. První věc je, která mě trošku překvapuje, to je postavení, respektive postoj. Ty kolena by měly být a mohly být trošku více pokrčené, ale toto Luďkovi vyhovuje. Nicméně klíčové pro tu četnost a úspěšnost jeho střelby je, že od momentu chycení míče, to je teď, už jde míč jenom směrem vzhůru ke koši. To znamená, nemá tam žádné ztrátové časy. Jo? I když tady to je z toho digitálního záznamu, vidíte, je tam mírný pohyb míče už jenom dolů a nahoru. U těch hůře střílejících hráčů ten pohyb míče směrem dolů, teď to ještě uděláme jednou teď, tak může být dokonce až někdy k pasu. A to pak dává těch přibližně 40 cm sem, 40 cm zpátky, to je 80 cm a za těch 30 vteřin to může udělat 1 až 3 vteřiny, a což jsou třeba dvě střely. Ano, i takové detaily hrají roli kooperativa NBL Shootoutu. My za malou chvíli můžeme pokračovat dál, protože nás čeká druhé kolo, ale ještě předtím se podívejme na průběžné pořadí dnešního druhého kola
shootoutu. Na prvním místě jednoznačně Luděk Jurečka, který má 16 bodů ze 17 pokusů s fantastickou 88% úspěšností. A zatím tedy čekáme na potvrzení, oficiální potvrzení výsledků, tak jak střílel Martin Nábělek, ale během několika málo okamžiků budeme mít k dispozici i tuhle statistiku a to nám nebrání v tomu, abychom mohli pokračovat dál, to znamená ve střelbě trestných hodů. Jenom ještě, Michale, takový drobný dotaz, ty jsi tady zmínil Brabence, Havlíka a další, připomněl jsi slavné zápasy mistrovství Evropy v archivu České televize, které se teď vysílali? Tome, samozřejmě. To je v podstatě, to bylo základní krmivo toho dne. A řekněme, to je takový slabikář, který nesmí nikdo vynechat. Přesně tak. Mistrovství Evropy v roce 1985 a pak další zlomový moment mistrovství světa v loňském roce, to jsou věci, které bychom měli promítat nejenom basketbalistům, ale všem ze sportovních her, protože to není povyšování se, ale být druhý na mistrovství Evropy a šestý na mistrovství světa v té konkurenci, která v basketbale je, to je něco absolutně mimořádného pro tak malou zemi, jako jsme. Jsou to úžasné záběry i z toho roku 85. Ale teď se vraťme do žhavé současnosti. Čeká nás druhé kolo, druhá kapitola druhého kola Kooperativa NBL Shootoutu, střelba za tři body. Pomocné ruce vždy po ruce vám přeje Kooperativa, generální partner Národní basketbalové ligy. Kamil Švrdlík otevírá druhou kapitolu, stejně tak jako při střelbě za dva body je i tentokrát Kamil Švrdlík jako první na řadě. V letošní sezóně dal ve 12 zápasech jednu trojku a to je jeho maximum, co se týče trefených košů. Nejvíce pokusů zaznamenal proti Slunetě Ústí nad Labem 11. února, kdy Švrdlík za tři body vystřelil hned čtyřikrát, ale paradoxně v tom zápase se netrefil ani jednou. Tak uvidíme, jaké bude jeho představení, míříme do Pardubic na Duklu, kde je pardubická devítka připravena. Vítěz českého poháru, třikrát stříbrný v Národní basketbalové lize, ale také mistr České republiky v basketbalu 3x3, to je Kamil Švrdlík. A nutno připomenout ten časový úsek, který je dvakrát delší než při střelbě za dva body, je to 60 vteřin, což je samozřejmě, když tomu připřičteme tu vzdálenost, mnohem náročnější. Kamil Švrdlík volí variantu střelby z 45 stupňového úhlu. Střílí po nahrávce Michala Svobody. Tohle byla první trefená trojka a už tam je ta paměť, kterou Švrdlík zafixoval na dvě trefené trojky v řadě za sebou. Kamil Švrdlík pálí. Začínal ve Zlíně, pak působil také v Prostějově, teď trefuje další trojku. V Pardubicích hraje od sezóny 2015-2016. Měl také zapomenout, že působil na univerzitě ve Spojených státech. Další trojka mu spadla do koše, už je jich 8. To je skvělé číslo pro Kamila Švrdlíka. Výborné, teď už tady je vidět, že se ta odhodová fáze se lehce zpomaluje. Tahle trojka tam bohužel nespadla. Teď už Kamilovi chybí ta přesnost, i když teď se znovu trefuje. Ruka už nejde tak. Teď také. Za míčem. Ta poslední míč byl sice airball, ale Švrdlík se dostal na 11 trefených trojek. No, já to řeknu. Já bych to netipoval. No, mě to nepřekvapuje. On má velmi solidní konstituci a myslím si, že je schopen při větším tréninku ostřílet ještě větší počet střel, ale samozřejmě tam bylo vidět s přibývající únavou, jak klesá oblouk té střely a samozřejmě, když klesá oblouk, tak se zmenšuje pravděpodobnost toho, že když míč jde do obroučky, že tam spadne. Ale to je biomechanika, Tome. A tu si necháme na jeden z příštích shootoutů. Číslo zezelenalo, výsledek Kamila Švrdlíka je potvrzen, 11 trefených trojek. Vypadá, že i zezelenal Švrdlík. Pravidla hry tu určuju já. Vím, jak si plnit své sny. Toužím po vášni, eleganci a dokonalosti. Vím, že odvážným patří svět. Chci žít jako nikdy dřív. Chci právě to, co můžu mít. Hyundai Kona. Za méně než 370 tisíc korun s prémií 40 tisíc korun. Hyundai.
kráčíme stále vpřed. Ústecký rozehrávač Michal Šotnar bude střílet jako druhý za 3 body. Vidíte jeho statistiku v letošní sezóně. 37,4% úspěšnost a obrovské střelecké číslo. 131 pokusů, 49 trefených. Rekordní z toho počtu byl zápas proti Děčínu 1. března, ve kterém Šotnar zaznamenal 5 trefených trojek ze 7 pokusů. V dalších 4 případech trefil 4 trojky proti Olomoucku, Kolínu, Opavě a také Hradci Králové. Teď Michal Šotnar ve své hale střílí. Švrdlík, jak si říkal ty, zezelenal, tak uvidíme, jestli teď zbledne závistí, anebo jestli zbledne závistí Michal Šotnar podle toho, jaký bude ten jeho výsledek v porovnání s Kamilem Švrdlíkem. Šotnar je připraven, časomíra nad košem se rozběhla, vidíte, jak Dalibor Fight trefil ty přihrávky velmi dobře a hlavně si vzal na začátek hned 2 míče do ruky, aby mohl co nejrychleji podávat svému spoluhráči. Byla to většina přihrávajících hráčů na tom začátku? Je to povolené a logické. No a ta Šotnarova úspěšnost je velmi dobrá. Zvolil střelu z čáry tříbodového oblouku přímo proti koši, to znamená na ose hřiště. Takzvané top of the key, Tomáši, zkráceně TOK. Vrchol tříbodového oblouku. Určitě lepší TOK než ťok. Teď je tam to taková dálnice mezi jedním a druhým košem. Ano, přesně tak. 12. trefená trojka Michala Šotnara, to je neuvěřitelný výkon. Podívejte se a všechno si to vynásobte 3. Poslední míč do koše nespadl. Statistika v tuto chvíli uvádí 25-15. No, chtělo to o něco lepší trestné hody, aby Šotnar lépe odstartoval do toho dnešního druhého kola. Bylo by to skvělé. 15 trefených trojek pro Michala Šotnara je potvrzeno. Minus 10, to znamená na celkové vedení mu chybí trefit 2 koše z půlky a dostihne vítěze prvního kola Štěpána Svobodu. To byl Michal Šotnar. Zprávy z vašeho kraje i ze světa vám přináší zpravodajský server iDnes.cz. Ondřej Peterka, Sokol z Hradce Králové, jeho statistika střelby za 3 body, letošní sezóně Kooperativa NBL, 84 pokusů, 32 daných, 38%, střelba celkem je ovšem na 50%. Jdeme na Ondřeje Peterku, který je také v Ústí nad Labem, stejně jako Michal Šotnar, a volí jinou pozici. Vracíme se k té zavedené 45, kterou nám otevřel už Kamil Švrdlík. Peterka do toho jde se 10 trefenými šestkami z průběžně 7. místa. Horší byl jen Ondřej Sehnal a teď už střílí Ondřej Peterka za 3 body. Peterka zatím není vůbec úspěšný. I jeho mladší bratr Martin, přestože je podkošový hráč, patří mezi excelentní střelce za 3 body a tohle je bohužel trápení. Tak teď! Sláva na zdar výletu, Ondřej Peterka se trefuje poprvé, po druhé a po třetí. Tak snad už to Ondra nastartoval. Tady je velmi důležité nemyslet na tu střelu, která proběhla, ale myslet na každou další střelu a hlavně na chycení míče. To znamená být právě teď v tomto momentu maximálně koncentrovaný na to, co se děje. Nemyslet ani na minulost, ani na budoucnost. Důležité je to, co se děje právě teď. Peterka dokázal stabilizovat svou výkonnost a podívejte se, že i on se blíží k tomu počtu 10 nastřílených trojek. Nakonec to překonal 25-11. Před malou chvílí jsme viděli statistiku 25-15, jestli se nepletu. Ano. A teď je to 25-11, to znamená Dalibor Fight. Má ty přihrávky perfektně načasované. Prostě máte jistotu, že Fight vám přihraje za 60 sekund přesně 25krát. Vybrat si dobrého přihrávajícího hráče je v této soutěži jeden z velmi důležitých prvků. A to se mi na tom také líbí, že ačkoliv se potkávají při této soutěži nejenom spoluhráči z jednoho týmu, ale ze dvou nebo ze třech týmů v jedné hale, tak ta sounáležitost a ta ochota
dát to nejlepší ze mě jako z přihrávajícího hráče pro toho střelce, tak to je fantastická věc a v podstatě to je asi ta největší hodnota, kterou jsem vypozoroval v tom prvním kole. Opouštíme Ústí nad Labem a míříme ještě o něco víc na sever, tentokrát do Děčína. Dobrý den, dnes vysíláme z Vyšehradu. Dobré odpoledne, je 15 hodin a 5 minut. Chcete-li vyjet na Jadran, počítejte se 7 hodinou. Pěkné pondělní odpoledne. Jedna vystoupala na nejvyšší stupeň povodě. Úterní odpoledne. Je pátek a co může být lepšího? Po zprávách si poslechněte 20 minut Radiožurnálu. Užijte si víkend. Příjemnou neděli. Radiožurnál, každý den s vámi. Šimon Ježek, který střílí z průběžně 6. místa po trestných hodech, trefil 11 košů za 2 body ze 17 pokusů a teď budeme zvědaví na jeho střelbu za 3 body. 22% úspěšnost v celé sezóně. Litoměřice Most, BA Sparta, to jsou jeho předchozí kluby a teď BK Armex Děčín od sezóny 2015-16 a především teď Ježkova střelba za 3 body. Armex Sport Centru v Děčíně. Třetí ze 4 střelců, který bude střílet z 45 stupňů, to je Šimon Ježek. Za 3 body letos nejproduktivnější proti Kolínu 11. prosince. Vystřelil 6krát a trefil 3 trojky a teď jsme zvědavi na jeho minutu slávy při střelbě za 3 body. Čeká na první úspěšný pokus, zatím to byly docela velké minely. Šimon Ježek se stále ještě netrefil. Může to být tím, že to je hráč, který potřebuje extrémně tvrdě a poctivě a pravidelně trénovat, což v poslední době nebylo možné. Kvůli uzavření sportovišť. Myslím, ano, přesně tak. Věřím, že trénuje, ale že nestřílí. A tady byla vidět i určitá ta nervozita, která tam byla. Bouchnutí míče. Já myslím, že to byl pokus hodit to za hlavu. A Ježkovi se to podařilo, podívejte. Teď se trefuje v sérii, která je opravdu hodna střelce Kooperativa NBL Shootoutu. Podle mě košů za sebou. Až teď poprvé minul Šimon Ježek od té doby, co si vztekle praštil míče vozem. A také on už je blízko 10 nastříleným trojkám. Spadne tam 11. Spadla tam. Já myslím, že se to musí počítat tohle. Za mě ano, ale byla to vynikající série od toho momentu, kdy opravdu praštil míčem o zem dvěma rukama a jako kdyby řekl, tak teď začínám znova. Tak dost. Bylo to radikální ano. Řešení a chtěl bych upozornit ještě na jednu věc. Přestože v Děčíně nepřihrává Dalibor Fight, bylo to znovu 25 vystřelených pokusů. To je taky zajímavé. Po třetí za sebou. Opouštíme tedy Děčín a míříme za průběžným lídrem. Míříme do Ostravy za Lučkem Jurečkou. Dobré konce ve hře i v životě vám přeje Kooperativa, generální partner Národní basketbalové ligy. Luděk Jurečka. 51% úspěšnost střelby za 3 body v letošní sezóně Kooperativa NBL. Jurečka byl 3krát v řadě procentuálně nejlepším střelcem trojek v nejvyšší české soutěži. A teď uvidíme, jestli to potvrdí nebo ne. Pro nás je favoritem, je průběžně první, protože trefil 16 trestných hodů v té první fázi. A teď muž, který dříve působil v Ostravě, v Novém Jičíně nebo v Prostějově a v Opavě, je odsazený 2015-2016, střílí za 3 body a vidíme tady něco, co jsme dosud neviděli ani v sobotu, ani dnes. Luděk Jurečka střílí z rohu palubovky. Zatím to ovšem nevypadá jako dobrá varianta. Je na 50%. Teď už to zvyšuje a jako by se potřeboval během prvních 20 sekund nastartovat. Podobně jako Šimon Ježek od určitého okamžiku. To byla snad jediná minutá střela, takový 7-6, 8-7. Až teď znovu přerušil Jurečka tu sérii, ale jen na 12 trefených trojkách. Tahle spadla vedle 13. 14. Neustále to narůstá. 15. Luděk Jurečka může už po trojkách jít do absolutního vedení. Už teď vyrovnal Štěpána Svobodu a už teď je lepší.
Vynikající přestože série. Přestože ještě nestřílel z půlky. A to Tome minul, jestli se nepletu, prvních 5 nebo 6 střel. A teď vidíme, že proměnil 19 z 28 pokusů za 3 body. Je to naprosto fenomenální výkon, ještě umocněn tou zvláštní pozicí, ale jak je vidět, Jurečka tam má prostě ten svůj jolík, do kterého se zakoření a z toho místa střílí. A to mi vypadá to, že to má ve všech halách. Ano, že to není tak. Jeho domácí hala. Ve všech ligových halách. Takže Luděk Jurečka potvrdil svoji formu, je ve vedení, proměnil 19 z 28 trojek. Ještě teď tady trochu vydýcháváme to mega představení Luďka Jurečky, ale teď už se musíme koncentrovat na kolínské představení kolínského kapitána Adama Číže. V lize střílí s 31% úspěšností, ale opět platí, že má obrovské množství pokusů. Na tom je vidět, jak velkou zodpovědnost za výsledky v letošní, ale i v minulé sezóně Adam Číž v Kolíně měl a také, jak se na něj soustředí obrana soupeřících týmů. Teď to je ovšem v rámci Kooperativa NBL shootoutu bez obrany. Tak a jedním uvidíme. Jeho soupeřem je vlastně jeho vlastní já. A to, ano. A to samozřejmě patří nebo platí pro každého střelce. A ještě pak ta obroučka. Samozřejmě. A pak je tam ten důležitý faktor, o kterém jsme už několikrát mluvili, a to je přihrávající hráč. Ostravský odchovanec, který je v Kolíně od sezóny 2016-2017, byl už v Kooperativa NBL bronzový. Byl také bronzový ve statistikách nejvyšší české soutěže. Teď střílí za 3 body a už to tam také sviští do obroučky, tak jak to má u ligového kapitána být. Adam Číž v letošní sezóně trefil 5 trojek ze 6 pokusů v ligovém zápase proti Ústí nad Labem 9. listopadu. Ale trojka do koše nespadla, chvilku si pohrávala s tou myšlenkou na obroučce, ale pak si to rozmyslela. Teď 8. trefený pokus. 9. Čekáme na jubilejní 10. Na to spadne do koše. Ano! Také Adam Číš je dvouciferný v téhle soutěži. A to je znak nejvyšší kvality a samozřejmě Číš se na té 10 nezastavil a kropí dál, jak se lidově řečeno říká. Když to hráčům padá, to jsou poslední sekundy. Tahle trojka, i kdyby spadla do koše, tak už by neplatila a ona tam nespadla. Adam Číž, 28 vystřelených pokusů, obrovské číslo a 13 proměněných. Solidní vizitka kolínského kapitána. Partnerem české basketbalové reprezentace je Airbank. Ondřej Sehnal, muž, který má před střelbou za 3 body nejhorší průběžné skóre, protože v té první části zaznamenal jen 9 trefených šestek z 15 pokusů. Střelba za 3 body v lize 148-44. Nepletuli se, je to muž, který v sezóně z těch 8 hráčů dnešní startovní listiny střílel nejvícekrát za 3 body. 148 pokusů, 44 trefení. Tome, střílí dobře, střílí rád? Ano. Když budeme parafrázovat. Ano. Já to takhle mám s tím skákáním. Ano. Ondřej Sehnal, jdeme na folivanku. Muzika burácí. A Sehnal se pohupuje do jejího rytmu. Protože je taky, aby to byl rytmus jeho střely. Ano, ano. Takhle někdo může střílet na valčík, někdo na polku, že jo, záleží, jak se to kdo naučil v tanečí. 3-3 to mě, ale. Ale podívejme se na Sehnala. To je start jako hrom. Už byla 4. trefená, 5. paráda. 5 trefených za 15 sekund, teď má za sebou 20 sekund a skóre se navyšuje. Za chvilku už Ondřej Sehnal dožene v trojkách své skóre z čáry trestného hodu. Polovina času je pryč pro Ondřeje Sehnala. Olomoucku dal 4 trojky z 8 pokusů a Svitavám také 4 trojky ze 6 pokusů.
To byla jeho nejlepší představení v sezóně. Teď je na 11.12. A ještě se nezastavuje, posledních 12 sekund do konce. Dunava už trochu přichází, to je vidět. Méně než 10 sekund do konce vymezeného limitu. Ještě aspoň jednu, Ondro, tref. Chce to pokrčit trošku nohy, protože ta střela vychází je tam z trojky a ta, i ta poslední právě byla z pokrčených nohou, odkud jde ta energie až do střílející ruky. A my bychom s předsedou soutěžního výboru měli vyhodnotit, jestli v kooperativa NBL Shootoutu také počítáme buzzer beatry nebo ne? No, měli bychom se o to... To je dobrá myšlenka. Teď mě úplně ano, to je velmi dobrá myšlenka. Ano. Poradíte ano, se. Ano, poradíme se. Výborně. 14 nastřílených tříbodových košů pro Ondřeje sehnala ze 27 pokusů. Parádní vizitka. Zkažené šestky jsou zapomenuty. Ale Tome, protože jsi s tím přišel ty, tak nevím, jestli to projde. Co projde, je další cesta do Ostravy za Martinem Nábělkem. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Martin Nábělek se teď už v ostravské aréně připravuje. My jsme vám ještě dlužní jeho oficiální výsledek z té první části. Nábělek trefil 11 košů za 2 body z 18 pokusů a byl průběžně 7. za Čížem a před Sehnalem. Teď má možnost se tím průběžným pořadím posunout vzhůru. Čeká ho střelba za 3 body. Blize střílí s více než 41% úspěšností. 96 pokusů vystřelených, 40 proměněných. To je vizitka Martina Nábělka. Ročník narození 1998, to jsou děti Nagana. A Martin Nábělek teď střílí za 3 body. Byl součástí reprezentačního výběru České republiky do 16 let. Volí tu takzvanou Ťokovu dálnici na vrcholu tříbodového oblouku. A podívejte se, jak to tam sype. Soutěžní výbor by měl do Ostravy poslat někoho s pravítkem, aby změřil obroučky tamních košů, protože stejně jako Štěpán Svoboda, i teď Martin Nábělek trefuje jednu trojku za druhou. Tak jako se říká ohle na folimance, že má velmi tvrdé koše, což je samozřejmě dané tím zavěšením, tak naopak o Ostravě se říká, že má velmi příjemné koše pro jako střelce, velmi dobře odpružené a mnoho míčů, které se odrazí od obroučky a mají dobrou zpětnou rotaci, se ještě převalí a propadnou síťkou. Bohužel pro Ostravany v posledních sezónách se to daří využívat zejména hostujícím celkům, ale to hold už tak někdy bývá. Jestli by to nechtělo, Tome, více střílet při tréninku. Ano, ale já věřím, že i basketbalově bude v Ostravě zase lépe, protože tamnější základna je úžasná. A podívejte se na Nábělka, 18 proměněných trojek z 29 pokusů, znovu vysoké číslo a tanečky a la Real Madrid. Jurečka Nábělek. No a Nábělek 18 trefených trojek. Velmi dobré číslo. Perfektní. A vypadá to, že míče jsou, bych řekl, posvěcené Luďkem Jurečkou a jsou odsouzené k tomu, aby propadaly obroučkou. Střelba za 2 body je za námi, střelba za 3 body je za námi. A my můžeme konstatovat, že jsme viděli opravdu fenomenální představení nejen od Luďka Jurečky, ale také od ostatních střelců. Jsem nadšený opět s velmi dobrou úspěšností střelby. Jsem nadšený z té spolupráce přihrávajícího a chytajícího hráče a líbí se mi i ta vášeň, která z hráčů jde směrem do kamer a pak směrem k divákům. Kéž by to nadšení se dalo přenést z těch hal i na všechny lidi, kteří ne všichni v současné době žijí ve velké, bych řekl, pohodě, spíše svírá strach. Pojďme se podívat na průběžné pořadí jednotlivých hráčů po dvou odstřílených disciplínách. O průběžném vedení Luďka Jurečky není pochyb. Jurečka má už teď 73 bodů, což je o 9 bodů víc než vítěz prvního kola Štěpán Svoboda, ale i Martin Nábělek ze druhého místa už je na tom teď lépe. To znamená, že co se týmů týče, tak králem soutěže jsou zatím Ostravani a já to nezmiňuji jen tak pro nic za nic. Je tady individuální soutěž, ano, přesně, je tady také ale týmová soutěž. A do toho finálového týmového dne, který bude v 7. dnu,
této soutěže postupují 4 nejlepší týmy. A do součtu se počítají výsledky všech hráčů těch 6 startujících dnů. Takže to bude velmi zajímavé sledovat ještě v celém průběhu. A tak se pojďme teď ještě jednou podívat na to, co jsme viděli, na to nejexkluzivnější představení, a to bylo představení Luďka Jurečky. Já bych poprosil do režie, ale chtěl bych se na to podívat ještě z jiného pohledu, a to je z pohledu, odkud se střílelo pro diváky. A pro mě to bylo také velmi zajímavé, tak znamená z vrcholu tříborového oblouku stříleli 3 hráči. Byl to Michal Šotnar, Adam Číš a Nábělek. Z pravé strany pomyslné prodloužené čáry trestného hodu stříleli 2 hráči, Peterka a Ježek. Sehnal, ten střílel přibližně nad rohem 6, to znamená přibližně z tohoto prostoru. A z pomyslné prodloužené čáry trestného hodu vlevo střílel Kamil Švrdlík, to znamená jeden hráč. A pouze jeden hráč zatím střílel z rohu hřiště a už nikdo neví, jako nebude z tohoto prostoru střílet. A byl to Luděk Jurečka, který měl ale také nejvyšší procento úspěšnosti střelby a dal také nejvíce úspěšných střel proměnil. Mě na tom celkem překvapuje ta pestrost a je to i logické vyjádření podle mě pozic, odkud nejčastěji hráči střílí v utkáních. Tady to byli rozehravači, zde to byly křídla, Kamil Švrdlík jako podkošový hráč menší často střílí po pick and roll právě zleva anebo z pravé strany směrem od vrcholu tříborového oblouku. A nejlepší z dnešního dne, Luděk si zvolil nejbližší vzdálenost ke koši. Protože my všichni dobře víme, že zde přibližně se láme trojková čára a je blíž v tady tomu prostoru, než v prostoru od toho to zlomu tak. Až na druhou stranu. Nevím, jestli to doteďka věděli úplně všichni, ale teď už o toho jsme tady, Tome. Teď už to určitě všichni ví. A jenom když ještě zalovíme v paměti a podíváme se na tuhle dvojici, která vládne tomu průběžnému pořadí. Michale, já v tom vidím souvislost, protože oba dva ukazují, že jsou vynikajícími střelci a zároveň jsou tedy podle mého soudu tím pádem i hráči, kteří dokáží střelci nejlépe nabít, protože oni sami ví, jak je potřeba získat ten míč, aby člověk mohl nejlépe vystřelit. To nejlepší místo je přihrat hráči, střelci přibližně na střed hrudníku, na hrudní koš, odkud on ho už táhne jenom vzhůru a zakončuje. Takže ti hráči, kteří ho chytnou a jdou pak s míčem je ještě k pasu, to už jsme říkali dneska několikrát, ale je důležité to zmínit, ztrácejí tím pohybem dolů a zpět do té odhodové fáze mnoho energie. A ještě můžou na té trase udělat mnoho chyb, které je vychýlí. Takže to jsou Nábělek a Jurečka, kteří těch chyb dělají naprosté minimum a proto vedou průběžně Jurečka před Nábělkem. A teď už je před námi jen jedna závěrečná část, střelba z poloviny hřiště, ve které se každý trefený koš počítá za 5 bodů. Takže s tím průběžným pořadím se dá ještě hodně udělat. Příjemnou zábavu bez nečekaných zvratů vám přeje Kooperativa. Pojišťovna pro život, jaký je. Kamil Švrdlík jako první střílí z poloviny hřiště. Tady samozřejmě k dispozici žádné statistiky nemáme, o to zvědavější jsme, ale v každém případě Kamil Švrdlík z těch hráčů, které dnes sledujeme, patří pravidelně k hráčům, kteří se nejvíc pohybují Kooperativa faktoru a tam se hodnotí mimo jiné i střelby z poloviny hřiště. Tak uvidíme, jestli to má natrénované a jakou technikou bude Kamil Švrdlík střílet. A Tome, statistika nuda je, má však přesné údaje. Ano, to jsou moje papíry, ano, to je papíry, moje přípravy. Na dnešní vystřílání. Ano, takže Kamil Švrdlík, za ním vidíte, že opravdu střílí na Dukle. Nemůžeme to přehlednout, jeho první pokus. A pozor, není to Dukla to místo, kde se bojovalo ve druhé světové válce. Není to ani Juliska, je to Dukla v Pardubicích. Kamil Švrdlík! A pozor, je to tady po odrazu z jedné nohy.
ze středového kruhu. Jak se říká, pískej konec, teď má 100% úspěšnost, ale Kamil Švrlík má ještě 4 pokusy, tenhle je krátký. Je to v podstatě dvojtakt, takzvaně odborně bychom to pojmenovali střelba v pohybu po odrazu z jedné nohy. Švrlík po třetí. Zajímavá je tam taková ta koloběžka při odhodové fázi. Ano, teď ukázal, že i jeho pravačka, myslím tím nohu, je na velmi solidní úrovni. Tak, poslední pokus Kamila Švrdlíka. Trochu přitlačit a s tím by při pohledem na Švrdlíkovy bicepsy neměl být problém. Na do toho trochu víc síly. Ale pak nedošlo k přehození i desky. Kamil Švrdlík, jej, tohle bylo hodně nadějné. Všechny pokusy byly velmi dobré. Takže Kamil Švrdlík se trefil jednou z 5 pokusů a připsal ke svému výsledku 5 bodů a celkem se tedy dostal na 48 bodů. To je Kamil Švrdlík. Nejen basketbalové zážitky vám přiváží Hyundai, hrdý partner českého basketbalu. Michal Šotnar, dříve člen reprezentace do 18 i 20 let, člen univerziádního českého výběru a také v minulosti nejúžitečnější hráč krásného turnaje, který se vyplatí sledovat, a to je Final Four Extraligy do 19 let. Michal Šotnar teď už v roli zkušeného ligového hráče a jeho střelba z poloviny hřiště. V prvním hracím dni v sobotu jsme viděli i střelbu ze stoje, z klidu, ano. Ale vypadá to, že Šotnar se také bude rozbíhat, stejně jako Kamil Švrdlík. Je na tom zatím velmi dobře, 54 bodů průběžně. Samozřejmě na vedení by to chtělo trefit 4 z 5 pokusů. Je to koš, Tome, jestli se nepletu. Neuvěřitelný začátek, stejně jako Švrdlík i Šotnar proměnil svoji první střelu z poloviny hřiště. To soustředění tam je obrovské. Co po druhé? Dobré. To jsou centimetry, ano. Centimetry. Pro ty, kteří neznají tolik pravidla, tak basketbalové hřiště je 28x14 metrů, to znamená, že se střílí z půlky, tak ta vzdálenost k obroučce je přibližně 14 metrů. Ale musíme říci, že deska je 1,20 m od koncové čáry směrem Michal do hřiště. Už jsem to tam zase skoro viděl. Mimochodem z toho vychází, že polovina hřiště je vlastně čtverec. Ano. Michal Šotnar. Tohle byl vlastně nejméně přesný pokus, ale i Šotnar se dokázal trefit z poloviny hřiště. A to je zatím znak skoro všech střelců. I v tom prvním hracím dni bylo výjimkou, když se někdo netrefil z poloviny hřiště. Je vidět, že hráči i tohle mají v ruce. Michal Šotnar, jeden trefený pokus z poloviny hřiště z 5 pokusů. Ondřej Peterka z Hradce Králové, vidíte, že v rámci dnešního druhého kola Kooperativa NBL Shootoutu trefil 10 pokusů za 2 body a 11 za 3 body. A teď je tedy na půlící čáře a jsme zvědavi na jeho střelbu, ale i na techniku střelby z poloviny hřiště. Zatím Švrdlík i Šotnar alespoň jednou trefili. A také oba stříleli, Tome, po odrazu z jedné nohy. Je to ten typický jump odrazu s obou dvou nohou. A Peterka to dělá úplně stejně. A je dnes prvním basketbalistou, který netrefil svůj první pokus, ale byl znovu velmi, velmi blízko. Do krčku, to je velmi dobrá střela, která se nedotkne ani desky. Opět, tohle znovu bylo velmi blízko cíli. Tak do třetice, Ondro. Pošli to tam. Ondřej Peterka! Tak kdo bude první, kdo dá alespoň 2? Já myslím, že Ondřej Peterka. Teď to trefil skvěle, co tenhle pokus. Vysoký míč! Tak ještě jednou, po páté. V této disciplíně, asi si z toho už všichni diváci všimli, není přihrávající hráč.
Ondřej Peterka. To Mimoň. Minul tenhle závěrečný pokus, ale i tak. Trefil se alespoň jednou a drží ten standard. 20% ze 14 metrů, já myslím, že to není špatné. Velmi dobré, Tome. Snad jenom Steph Curry střílí z těchto vzdáleností po víceúderovém driblinku a po odrazu s obou dvou nohou. A toho tady už vzpomínali v sobotu Jirka Kalemba s Jirkou Velšem, ještě Damiena Lillarda. Já si myslím, že i Kevin Durant je schopen tuto střelu takhle udělat. Škoda, že ani jeden z nich nehraje Kooperativa NBL. Pokračujeme dál. Nikdy nevíš, Tome. Mimořádné sportovní zážitky a basketbalové sázky v mobilu vám přináší Tipsport. mobil.tipsport.cz. Máš pravdu, nikdy nevíš. Možná jsme měli skoro i hráče z NBA v Jindřichově Hradci, aniž o tom sám on možná věděl. Jedeme dál. Šimon Ježek v Děčíně. 11 košů za 2 body, 11 košů za 3 body. Jsou teď z poloviny hřiště. Reprezentoval v kategorii do 16 let a stal se tehdy vítězem s českým týmem v divizi B, když se šampionát konal v Tallinnu. Šimon Ježek, ročník 1990. Dobrá zpráva do Děčína, Šimone, slyšíme tě. A teď ještě chceme vidět, jak se trefíš. Tak pozor. Ano, poprvé dnes to bude z klidu Šimon Ježek. Je to takový trestný hod z půlky. Šimone, přitlač. Řekl bych, je to taková střela na doraz. Znamená, musí to doklepnout až do toho zbrzďovače, jako brano zavírá samo. Šimon Ježe. Oh, je to koš, Tome. Neuvěřitelné. Šimon Ježek je čtvrtým střelcem a i čtvrtý střelec dnes se trefil, ale stále čekáme na toho prvního, který se trefí dvakrát. Dámy a pánové, toto je ale tak těžká střela. Poslední pokus Šimona Ježka. Šimon. Obrovská ještě síla na jeho pažích. Nesmíme ale zapomenout, že při střelbě je to součinnost všech svalů, to znamená od chodidel až po odhazující fázi, která je v konečkách dvou prstů, prostředníčku a ukazováčku. Takže Šimon Ježek, kterého sledujeme, také jeden trefený koš z půlky z 5 pokusů. A teď už fenomén druhého hracího dne Kooperativa NBL shootoutu Luděk Jurečka. 16 košů za 2 body, 19 košů za 3 body. Jedno je jisté. Teď Luděk Jurečka z rohu střílet nemůže. Musí střílet z poloviny hřiště. To máš pravdu, Tomi. Je to jedině, že by střílel z té tribuny. Těžko by se rozbíhal, ale zase by měl výhodu, že by byl o kousek výš. Že umí střílet trestné hody a trojky, to jsme věděli, protože to známe z ligových zápasů. Ale střelba z poloviny hřiště, to je otazník. Luděk Jurečka, zatím pouze do obroučky. Je volí jako první dva střelbu pohybu po odrazu z jedné nohy. Takový floater z půlky bych to nazval. Tohle bylo zase příliš. Chtělo by se říct, že Jurečka má nahráno. Rozhodně ne nahnáno, ale nahráno, ale proč to neokořenit ještě jednou trefou z půlky hřiště? To není možné, takže každý hráč dal minimálně zatím jeden úspěšný hod. To není hod, to je střela, pánové a dámy. A když budeme statisticky detailní, tak si řekneme, že ti první trefovali první pokusy a teď ti další tři se trefují ze třetího pokusu. To znamená přesně v polovině svých pokusů. Ale já bych ještě chtěl vidět toho borce, který se trefí dvakrát z pěti. Může to být i borec nakonec, Tome. Luděk Jurečka to nebude. Trefil jednu střelu a jeho celkové skóre je 78, což je úžasný výsledek. Musíme tedy říct, že se Jurečka ani trochu nepřiblížil svému původnímu typu, protože typoval 43. No. Je to skromný chlapec. Skromný chlapec, ano, přesně tak. Mediálním partnerem Národní basketbalové ligy je Kooperativa.
Hlavními partnery jsou Hyundai, Molten a Nilfisk. Adam Číš, kolínský kapitán, který byl na čtvrtém místě po dvou odstřílených disciplínách a na Michala Šottana střílel 8 bodů. Šottan se jednou trefil, takže teď ta ztráta je 13 bodů a na to, aby se Číš posunul vzhůru, musel by se trefit 3x z půlící čáry. Zároveň Ondřej Sehnal měl stejně jako Číš po dvou disciplínách 51 bodů. Teď Adam Číš a jeho střelby z poloviny hřiště. Adam patří mezi ty hráče, kteří komunikují s kamerou, což je skvělé. Je to takový znak toho, že hráč se na to těší, že ho to baví, že je zažrán do té soutěže. A je to pro fanoušky. Přesně tak. Jsou fanoušci v hale, ale jsou u obrazovek, u počítačů. A věřím, že dnešní den si mnoho lidí pustí i ze záznamu, Tome. Já možná jo. No ale ty z jiných důvodů. Kvůli feedbacku, aby to příště bylo zase lepší, to už tě znám. Tak Adam Číš zatím netrefil. Má nejkratší rozběh z těch hráčů, kteří střílí s rozběhem. 3-0. Tak Adame, aspoň jednu ránu z půlky. Tahle vypadala nadějně. Ale už je tady jen jeden poslední pokus. Už jistě, že se teď Adam Číš výsledky neposune. Poslední pokus pro Adama Číže. Tak Adam Číš je bohužel prvním borcem v dnešní soutěži, který se z půlky netrefil ani jednou z 5 pokusů. Ale nevadí, Adame, jsi jednička, minimálně v Kolíně. Díky za tvoje představení. Adam Číš se loučí s představením 51 bodů. Partnerem české basketbalové reprezentace je Airbank. Ondřej Sehnal, ten měl také po dvou disciplínách 51 bodů. Měl o jednu nastřílenou trojku víc než Adam Číš, takže při shodném výsledku by byl Sehnal před Čížem, ale Sehnal věří, že se z poloviny hřiště minimálně jednou trefí a odpoutá se od Adama Číše i bodově. Dnes naposledy do pražských Nuslí na Folimanku za Soví osmičkou. A jaká bude hudba, Tome, která podpoří tuto střelbu z půlky? Nebo to bude hrobové ticho? Zatím to vypadá na to poslední a Sehnal to otvírá hodně nadějným pokusem. Tak co, po druhé? Řekl bych, že Ondřej Sehnal má tu střelu hodně plochou. Málo se ten míč vznese směrem k oranžovému stropu Folimanky. Teď to bylo o něco výš a byl to nejnadějnější pokus. Ještě dvakrát může Ondřej Sehnal střílet z půlící čáry. To teď. Všechny střely byly výborné. Jdou na spojnici koš-koš. Samozřejmě teď trošku je nevýhodou ta tvrdost košů. Ondřej Sehnal se přibližuje, ale nakonec to nedotáhl dokonce ani jednou. Se Ondra netrefil. No jo, nedá se nic dělat, jasně. Vyjde to příště. Všechny byly ale velmi dobré a Ondra si to podle mě uvědomuje, že těm střelám chybělo hodně málo. Takže se Ondřej Sehnal s druhým kolem soutěže loučí s 51 body. Získal jich stejně jako Adam Číš. Partnery Kooperativa NBL jsou Tip Sport, Lotus, iDnes Premium, Radiožurnál, TV.com a Peak. A na závěr Martin Nábělek, průběžně druhý muž hodnocení této soutěže z 65 body. Ztrácel 13 bodů na Luďka Jurečku před začátkem střelby z poloviny hřiště. Teď už jich ztrácí 18, což znamená, že se samozřejmě stále ještě dá vyhrát. Mm-hmm, ano, protože za tu poslední kategorii můžete získat až 25 bodů, ale to už by pak byl světový rekord. A možná i hráč, který by se mohl ještě stačit přihlásit do draftu NBA. Možná. Teď je podstatné, že to stihne Vít Krejčí, který oznámil svoje ambice, a teď Martin Nábělek. Jakoby si nebyl jistý,
Ale my Martinovi věříme a stále čekáme na borce, který se trefí dvakrát z poloviny hřiště. Viděli jsme dnes mnoho hráčů, kteří se trefili alespoň jednou. A z těch osmi hráčů v podstatě sedm zakončuje střelbou po odrazu z jedné nohy. Jenom Šimon Ježek taky své, bych řekl, velmi dobře technice a zároveň velmi dobrým silovým schopnostem byl schopen střílet po odrazu s obou nohou bez jakéhokoliv předchozího pohybu. Nábělek byl velký mládežnický talent. Teď se trefuje za tři body, respektive za pět bodů. Co to říkám? Je to za pět bodů, samozřejmě. Takže ještě je tady teoretická šance, aby se posunul na druhé místo. Má před sebou dvě střely, jestli se nepletu, Tome, ještě. No, podívejme se. Ještě jeden pokus. Zářil na republikových šampionátech už od 13 let. Byl v All-Star 13, 14 i 15 letých a také 17 letých. Hráč malého zrůstu a jenom důkaz toho, že výška nerozhoduje, je samozřejmě důležitým faktorem, ale v současném basketbale se jsou schopni uplatnit i hráči menší, než tomu bylo v minulosti. Takže Martin Nábělek se loučí se ziskem 70 bodů. Já bych ti chtěl nejdřív poděkovat za tu poznámku o výšce, že to není nutné. Já si to plně uvědomuji celou svoji kariéru. Je to důležitý předpoklad, ale není to podmínka, Tome. Ano, přesně tak. Musíš tomu ale přidat něco extra. Ano. A to ty máš. Ano, řekl bych upovídanost. Ano, takže... Ne, schopnost se velmi dobře připravit, pracovitost a vášeň, pozor. To jsou důležité vlastnosti nejenom pro dobrého sportovního redaktora, ale i pro basketbalového hráče. A těm se teď pojďme věnovat především, protože jsme viděli úžasné představení. Já myslím, že zatím můžeme konstatovat, že s každým dalším kolem se kooperativa NBL Shootout prostě zlepšuje, co se týče kvality předvedených výkonů. No, příští kolo může být velmi zajímavé, protože v tom se objeví velký počet velmi dobrých střelců právě z problémového ročníku kooperativa NBL. A já mám takovou teorii, kterou jsem měl před soutěží, dneska ji tady řeknu, že si dovedu představit, že ti nejlepší střelci by se měli při střelbě za dva body dostat na počet 20 střel s úspěšností kolem 15 až 16 proměněných. A při střelbě za tři body, to znamená v tom 60-vteřinovém úseku, by se měli dostávat na 30 až 35 střel. Tak se pojďme podívat, jestli už máme k dispozici konečné výsledky druhého kola kooperativa NBL Shootoutu, abychom si to tak nějak potvrdili i, jak je teď populární říkat, takzvaně tvrdými daty. Já nevím přesně, co to znamená, ale jsou to prostě data a s tím bych se spokojil. My jasně víme, že vyhrál Luděk Jurečka, který získal 78 bodů. Martin Nábělek měl bodů 70 a je tak jasné, že oba dva jsou teď na celkovém prvním místě, ale zůstaňme ještě u těch dnešních výkonů. Jurečka se blíží rozhodně tomu, co si teď uvedl z hlediska těch představ, toho očekávání. Ano, mám to právě na základě tvrdých dat, Tome. To znamená statistik z minulosti právě o té předešlé generace. To znamená právě kolem Kamila Brabrince, Vlasti Havlíka, Pedra Rajňaka, Standy Kropiláka a tak dále. Pak přicházela ta generace ročníku 63 až 67, kam například patřil i Petr Treml, Jirka Okáč a tak dále. A pak jsou to ty ročníky kolem, nebo hráči kolem ročníku 70, jako je Jirka Zídek a Petr Čudek. Tím nechci říct, že všichni, které jsem jmenoval, byli vynikajícími střelci, ale zase měli jiné vlastnosti a schopnosti, které z nich dělali vynikající hráče. A tam ta četnost a úspěšnost střelby se opravdu pohybovala v těchto časových úsecích kolem, řekněme, těch 30 až 35 střel za 3 body za 60 vteřin. A přes 20 za 30 vteřin za dva body. Jurečka byl dnes nejlepší a měli bychom mít k dispozici už i pořadí všech hráčů po druhém odehraném kole. A
Vidíte, že Luděk Jurečka vede před Martinem Nábělkem a Štěpánem Svobodou. A to je velmi důležité, protože ta osmička finalistů se bude vybírat na základě seřazení všech hráčů, kteří odstřílí během základních kol. Takže teď vidíme, že tato osmička je teď na těch postupových pozicích ano. do play-off v rámci pořadí hráčů z prvních dvou hracích dní. Ostravským se opravdu skvěle daří. No to tady ještě jeden zajímavý faktor, který mě z toho vychází, že hráči na prvních třech místech stříleli v ostravské hale, v Ostravě, ačkoliv tam Luděk Jurečka je z Opavy nebo hraje za Opavu. Takže to je také velmi zajímavé a samozřejmě v tom konečném důsledku i bude zajímavé sledovat, jak se jim případně bude dařit ve finálové sérii, která já předpokládám, že už by mohla být z jedné jenom haly. Vidíme, jak se budou vyvíjet nařízení. Třeba to bude jako Madison Square Garden. Mohlo by být. Mimochodem, tam se na den přesně před 21 lety loučil se svojí kariérou The Great One, Wayne Gretzky, jehož kariéru ukončil Jaromír Jágr. Dnes je to 21 let. Tomu byly plná média. Ano, přesně. A tohle by taky mohla být plná média. Ještě týmová tabulka. Individuální jsme už vyhodnotili, tak na čele týmové tabulky jsou pochopitelně Ostravani, protože mají celkem 134 bodů, druhá Opava, třetí USK, čtvrtý Kolín, ale ten rozdíl mezi Opavou a Ostravou a zbytkem je opravdu velký a jestliže Hradec Králové hledal, kde dnes odstřílet druhé kolo, protože v Pardubicích to nebylo úplně ono a zvolil Ústí nad Labem, tak bych si skoro tipnul, že v příštím kole bude chtít Hradec Králové střílet v Ostravě. Zajímalo. To by mě by zajímalo a pokusíme se do toho dát trošku, aspoň trošku humoru. Jestli je tím důvodem byla tvrdost košů, anebo takové to dlouhodobé soupeření mezi Hradcem a Pardubicemi, to by mě docela zajímalo. A nebo možná něčí tvrdohlavost. A nebo něčí tvrdohlavost. To je otázka. My jsme viděli skvělé představení Luďka Jurečky a Luděk Jurečka, vítěz druhého kola Kooperativa NHL Shootoutu, je teď už s námi živě ve spojení. Luďku, slyšíme se. Ahoj. Tak Luděk se nám trochu zasekl, ale teď vidíme, že se to zase rozběhlo. Tak Luďku, ještě jednou, slyšíme se. No, slyšíme se, ale velmi málo. Já půjdu blíž. Ano, pojď blíž z Ostravy do Nymburka, je to kousek. Doufejme, že to stihneš do závěrečné znělky. Ne, teď vážně. Luďku, co ty říkáš na své, ano, dnešní představení? Jasné vítězství, úžasné výkony na všech třech stanovištích. Tak já budu mluvit, i když to slyším zpětně až, takže v první řadě bych chtěl poděkovat Ostravě za azyl, skvělému podavačovi Marťasovi. A já mám střelecké soutěže moc rád, takže jsem se na to těšil. Nějak zvlášť jsem se nepřipravoval, takže jsem do toho šel klasicky na falešku a prostě to se potvrdilo to, co, že jsem ten ryzí střelec a já jsem rád, že mi to vyšlo a že jsem doufám, pár kamarádům udělal radost. Luďku, děkujeme za rozhovor. Myslím si, že ti kamarádi možná dostali od Luďka tip. Vsaďte si na mě v tip sportu, protože vyhraju. A to se podařilo. Ten kurz byl sice jako na největšího favorita, ale zároveň nejnižší. Ale Luděk vyhrál. Je to ryzí střelec a nebojí se to říct. A to je skvělé. Nedal jenom tip těm, kteří na něj mají vsadit, ale třeba dal tip i hráčům, kteří budou střílet v příštích kolech, že mají střílet z rohu hřiště, Tome. Bude zajímavé to sledovat, určitě. Ukážeme si, Michale, ještě něco v elektronické tušce? Já už bych elektronickou tušku nechal, ale chtěl bych vyzvihnout opravdu ten entuziasmus, který z hráčů dneska přišel. Možná to bylo i tím počasím, možná to bylo i tou snahou překonat své protihráče, respektive spoluhráče z prvního dne. A zajímalo by mě, jaký vliv to bude mít na právě hráče, kteří jsou připraveni na to další, třetí kolo, které proběhne příští středu.
Na to se můžeme samozřejmě těšit, ale na závěr dnešního studia ještě jedna důležitá informace. Ani basketbal v této době, tak jak jsme to naznačili na začátku, nezapomíná na charitativní rozměr tohoto projektu. A tak si pojďme vyhodnotit typy hráčů. Tady vidíme, kolik typovali. Tak Ondřej Sehnal typoval 50 a měl, já si to pamatuji, ty 51. Také? Měl 51, přesně tak. Takže nechápu, jak se může takhle splést. Stejně jako Křivánek minule, taky ano. Se spletl o bod. Nepochopitelné zaváhání pražských navíc vysokoškoláků, přesně že? Tak. No ale v každém případě Ondřej Sehnal tedy vyhrál typovací soutěž a získává 10 000 korun z prostředků České basketbalové federace na charitativní účely a stejně tak jako Jan Křivánek i Ondřej Sehnal je věnuje ve prospěch organizace Modrý klíč. Takže dvě kola Kooperativa NBL Shootoutu a Modrý klíč má díky vysokoškolákům 20 000 korun na pomoc v boji v současné situaci. Výborný rozměr této soutěže, která nejenom to, že se snaží přilákat diváky ne do hal, protože to není možné díky těm nařízením, které nás teď lehce a logicky ale svazují, ale aspoň televizním obrazovkám a dát peníze tam, kde jsou nejvíce potřeba. Takže dámy a pánové, pro dnešek je to všechno, končí druhé studio Basketball z Kooperativa NBL Shootoutu a příště se tady na vás budou těšit Jirka Kalemba a Jirka Velš. Michale, díky, jak je teď? Díky, Tome. A těšíme se s vámi zase na viděnou při příštím sledování studia Basketball a Kooperativa NBL Shootoutu. Mějte se basketbalově, ahoj. Naschledanou a děkujeme, že se díváte na Kooperativa Shootout. Přinášíme vám ještě pohodlnější cestu do světa sázek. Celá registrace nyní jednoduše online. K tomu vám dáme 150 korun zdarma na první sázky a další bonusy. Tipsport, největší komunita sázkařů. Zamyste výš. V basketbalu i v životě. Kooperativa. Generální partner Národní basketbalové ligy. Zprávy z vašeho kraje i ze světa vám přináší zpravodajský server iDnes.cz. Přinášíme vám aktuální informace z místa dění. Situaci sledujeme a z místa se vám opět přihlásíme. Hlavní zprávy Radiožurnálu. Jsme všude, kde se něco děje. Svůj život mám rád. Moc mě baví chvíle s mými nejbližšími. Rád si hraju. A rád mám věci pod kontrolou. Na všech mých cestách za prací i za dobrodružstvím. Proto řídím bezpečný a prostorný Hyundai i30. Hyundai i30 kombi nyní již od 319 990 korun s prémií 40 000 korun a dalšími benefity. Užívejte si dobu benefitovou. Hyundai. Kráčíme stále vpřed.